Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska si povíme, jak přesně to probíhá na letišti. Pokud jste tedy úplný začátečník a nikdy v životě jste neletěli letadlem, nebo pokud jste letěli už hodně dávno a chcete si to pouze připomenout, tak tohle video je přesně pro vás. Ještě předtím, než se vrhneme do toho hlavního tématu, bych chtěla říct, že jsem natočila i video o tom, jakým způsobem vybrat letenky, takže pokud jste úplný začátečník a nevíte ani jak vybrat letenky, tak se na to video určitě podívejte, někde tady ho dám. Já jsem totiž nechtěla do tohohle tématu zabíhat v tomhle videu, protože jsem chtěla, aby bylo co nejkratší, takže pokud vás zajímají letenky, mrkněte na to video a pojďme už se vrhnout na to, jak to přesně probíhá na letišti. Tak pojďme chronologicky. Úplně na začátek bych vám chtěla říct, že na letiště je dobré dostavovat se třeba zhruba 2 až 3 hodiny před tím, než vám odletí letadlo, před vaším odletem. A to z toho důvodu, že na letišti je spousta kontrol a může se velice jednoduše stát, že si vás nějaká kontrola vezme stranou, budete muset třeba vytahat celou vaši tašku, pak to zase zpátky naskládat, bude tam nějaký problém, nikdy nevíte, co se stane a proto je dobrý, co se týče jako letadel, mít tam vždycky nějakou časovou rezervu. Další důvod, proč se dostavovat brzo, je ten, že check-in do letadel bývá většinou zhruba třeba 2 hodiny právě před odletem, takže je to úplně ideální čas na to se tam dostavit. Další základní věc, kterou byste o letištích měli vědět, je ta, že letiště bývá rozdělené do 2 základních částí, ta budova letiště. Když totiž do letiště vejdete, tak nemůžete automaticky projít až úplně ke gateům, pokud nemáte letenku. Letiště je teda rozdělené na tu část, která je dostupná veškeré veřejnosti a ve které se dělá check-in, ve které jsou většinou třeba nějaký kavárny, ve které prostě čekáte na to, než vás pustí do té druhé části letiště. No a pak je tu právě tahle druhá část letiště, ve které jsou gatey, ve kterých se dělá security check a ve které jsou třeba taky kavárny, taky restaurace, bývá tam duty free zóna. No a to je právě ta část letiště, ve které se už přímo nalaďujete na to letadlo. Do téhle části letiště vás pustí pouze s boarding pasem, což je v podstatě jakoby ta jízdenka, ta letenka. Když už víte tyhle 2 základní věci, tak byste měli vědět, jak přesně teda je to letiště tak nějak situované. Takže na většině letiští máme nějaké terminály. Jakmile je to letiště už o něco málo větší, tak tam bývá třeba 2, 3 a více terminálů. Na letišti v Praze máme 2 terminály a terminál je v podstatě ta budova toho letiště. Takže když vy někam letíte, tak úplně základní věc, kterou si musíte zjistit, je, ze kterého terminálu vám to letadlo odlítá. Protože ty terminály, ty budovy bývají často i daleko od sebe a kdybyste přijeli k té špatné, tak se může stát, že vám to letadlo uletí, protože prostě se tam nestihnete dostavit dopředu. Většinou, když vás třeba taxík veze na letiště v Praze, tak už se vás ptá, a ze kterého terminálu vám to teda jede, aby vás mohl přímo k tomu terminálu zavést. A v Praze ty terminály ještě k tomu nejsou až tak daleko u sebe. Třeba v takovém Londýně, tak tam jsou úplně šíleně daleko od sebe, tam musíte mezi něma vzájemně jezdit přímo jako autobusama a je to fakt docela komplikovaný. Takže terminály jsou budovy letiště a je dobrý vědět, ze kterého terminálu vám ten váš let letí. Jakmile víte, ze kterého terminálu letíte, tak můžete vejít do letiště, do té budovy toho terminálu. Ty budovy většinou bývají velký, když vejdete dovnitř, tak tam bývá strašně moc lidí, různých tabulí s odletama, příletama a spoustu přepážek. První věc, kterou já dělám, když přijdu na letiště, je, že se podívám na tu tabuli odletu a najdu si svůj let. Podívám se, jestli u mojeho letu už je napsaný check-in, nebo cokoliv dalšího, jestli je třeba delayed ten let, zpožděný, nebo jakékoliv další informace. My většinou na letiště jezdíme hodně dopředu, za prvý máme prostě letiště a letadla rádi a za druhý máme rádi tu jistotu, že máme dostatečnou rezervu, takže většinou, když já přijdu na letiště, tak tam u toho letu ještě nic není napsaný. V tu chvíli vy si můžete jít třeba někam do kavárny, kterých na letišti bývá spoustu, nebo si můžete třeba nechat zabalit odbavené zavazadlo, to bývá na letišti často taková služba, které přijdete, dáte jim svoje zavazadlo a oni vám ho zabalí vlastně takovou tou folií potravinářskou, nebo jak to říct. To já někdy dělám, když máme třeba plastový kufr, který není až tak kvalitní, tak abych měla jistotu, že se třeba neroztrhne nebo něco podobného. Každopádně můžete na letišti dělat, co chcete, jenom nezapomeňte sledovat tu tabuli a jakmile se u vašeho odletu objeví check-in, tak můžete jít na check-in. Check-in je proces, při kterém vám zkontrolují pas, odbaví vám zavazadlo, pokud nějaké odbavené zavazadlo máte, to jsou ty zavazadla, které s váma neletí v kabině, ale který letí zvlášť do té cílové destinace. A taky hlavně vám dají boarding pass. Boarding pass je papír, je to v podstatě ta letenka, je to papír, díky kterému vás potom pustí do letiště, takže je velice důležitý a ten rozhodně nestratit. Na check-in je dobrý jít okamžitě, jakmile to naskočí na té tabuli. Za prvý proto, abyste to měli co nejdřív z krku a za druhý proto, že se tam většinou nahrne velká spousta lidí a vytvoří se tam dlouhá fronta
a tím pádem čím dřív tam budete, tím trošku líp pro vás, protože pak tu celou frontu nebudete muset čekat. Každopádně, jakmile vy stojíte frontu, půjdete na přepážku, dáte jim pas a dostanete boarding pass. Na tomhletom check-inu se vám i váží zavazadla, proto si dejte pozor, abyste nepřekračovali kila, které jste si koupili v původní letence, protože pokud ano, tak by tady po vás mohli chtít třeba doplatit ty kila, která přesahujete. Pokud jste dělali takzvaný online check-in a nemáte žádné odbavené zavazadlo, tak potom na tenhle ten check-in vlastně vůbec nemusíte chodit, tím pádem tohle můžete úplně přeskočit. A nebo pokud jste dělali online check-in a odbavené zavazadlo máte, tak na ten check-in stejně jít musíte, ale už nebudete dostávat boarding pass, už pouze odbavíte to zavazadlo. Pokud letáte v rámci EU, tak po vás při check-inu teda nechcou nic jiného než pas. Pokud ale letíte mimo EU, můžou po vás chtít i víza nebo jakékoliv další povinnosti, které jsou vlastně povinné v té dané zemi, do které letíte. Proto se vždycky dívejte, co všechno je potřeba do té cílové destinace, do které letíte. Jakmile jste odbavení, máte za sebou check-in, tak už máte část z toho všeho za sebou. V tenhle moment můžete projít vlastně do té druhé části letiště, kde najdete gatey. Gatey jsou přímo už ty místa, ze kterých se naloďujete na to letadlo. Do té druhé části letiště většinou vede třeba jenom jedna cesta. Bývají to takové turnikety, vy musíte přijít, dát tam většinou ten boarding pass a ten turniket vás pustí do té vlastně druhé části letiště. Většinou těsně za těmahle turniketama bývá security check. Security checkem musíte projít úplně vždycky, když kamkoliv letíte. Je to takový trošku nepříjemný proces, nemyslím si, že to někdo má nějak extra rád. A je to v podstatě letištní kontrola. Kontrolují vám tam jak zavazadla, tak i vás. Prostě kontrolují, co přesně převážíte v těch vašich zavazadlech. Tenhle ten security check je tak neoblíbený kvůli tomu, že vy vlastně musíte z vašich příručních zavazadel vytahat veškerou elektroniku, kterou tam máte, takže jakýkoliv počítače, powerbanky a cokoliv dalšího, co sebou můžete v těch zavazadlech vozit. Tohle všechno musíte vytahat ven a položit to na takový pás, který pak jako projíždí takovým skenerem, dejme tomu. Elektronika ale není všechno, co musíte vytáhat. Další věc, kterou musíte vytáhnout z toho vašeho báglu, jsou tekutiny. Vy si do letadla, nebo tady na tenhle ten security check, sebou nesmíte vzít žádné tekutiny, které přesahují objem 100 ml. Takže vy vlastně veškeré tekutiny, které si sebou chcete vzít do té kabiny toho letadla, musíte mít nalahvičkované v maximálně 100 ml lahvičkách. A to není všechno, ty lahvičky musí být průhledné a ještě k tomu musí být všechny pohromadě zabalené v průhledném obalu. Což je trošku bumr, obzvláště pokud nemáte odbavené zavazadlo a chcete si brát třeba nějaký svoje oblíbený krémy, šampony, prostě kosmetiku. To se totiž pochopitelně taky považuje za tekutiny. Takže pokud máte odbavené zavazadlo, tak si dejte všechny tyhle ty tekutiny tam, ať to nemusíte potom při tady tomhle security checku řešit. Pokud ale odbavené zavazadlo nemáte, tak je fakt potřeba si to nalahvičkovat do těch průhledných obalů. Takový průhledný obaly můžete třeba koupit v drogerii, já nevím, za 100, jo. Ono se to dá prostě koupit jako přímo letištní set. Takže zpátky k security checku. Všechnu elektroniku, všechny tekutiny musíte vytahat ven, dát to všechno na pás. Kromě těch tekutin musíte vedle samozřejmě položit i ty vaše batohy, ať ty vaše batohy taky můžou projít tím pásem. A to není všechno, a i pokud máte třeba nějaký volný mikiny nebo něco, tak to tam taky všechno musíte dát. Samozřejmě veškerý příruční tašky, nebo třeba mobily, prstínky většinou, jo, protože vy projdete pak takovým tím skenerem toho kovu, takže já třeba když jsem měla náušnice nebo něco, tak jako tam žádný problém nebyl. Oni vám tam řeknou, kdyby tam nějaký problém byl a kdybyste si měli něco sundat. Každopádně vy, když potom jdete na ten skener, tak by mělo být jasně vidět, co máte na sobě a jestli něco prostě nepřevážíte v kapsách a tak dál. Jakmile všechny vaše věci projdou tím pásem a tím skenerem a vás taky pustí ten security check přes ten lidský skener, tak si všechny ty věci můžete pozbírat, naházet je zpátky do té tašky a máte to za sebou. Tady k tomuhle bych vám chtěla dát tip, ať si všechnu tu elektroniku a tekutiny dáváte nahoru do toho vašeho příručního zavazadla. My to většinou děláme tak, že máme 2 příruční zavazadla, jedno zavazadlo naplníme věcma, který prostě v letadle vůbec nepotřebujeme a který vůbec nebudeme otvírat, a do toho druhého nahážem právě tu elektroniku, ty tekutiny a všechny ty věci, které pak jako potřebujeme neustále vytahovat a zadávat zpátky, ať to máme jakoby jednodušší. Každopádně, pokud máte security check za sebou, tak juchu, a už vás nečeká žádný podobný pain.
boarding. Teď už to bude víceméně všechno tak nějak v pohodě. Když jste prošli těmahle turniketama a tím security checkem, tak jste se dostali vlastně do té druhé části letiště, ve které najdete gatey. Tady většinou strávíte třeba 1,5 hodiny do té doby, než vám letí letadlo. První věc, kterou já vždycky dělám, když přijdeme do této druhé části, je, že zase najdu tabuli s odlety a zase si najdu to svoje letadlo. U toho letu zase bude napsané, v jakém stavu momentálně je. To znamená, jestli je tam check-in, jestli je tam boarding, jestli je třeba delayed nebo cokoliv dalšího. A vy v podstatě celou dobu, co budete v té gateové části, tak sledujte tu tabuli neustále, každou chvíli se na ně choďte dívat a ve chvíli, kdy se tam objeví boarding, tak to znamená, že vy se můžete jít nalodit na to letadlo. Takže do té doby, než se tam tady tohleto boarding ukáže, si můžete jít najíst, nakoupit a cokoliv dalšího. V téhleté gateové zóně bývá fakt dost jako obchodů, restaurací a čehokoliv dalšího. A ve chvíli, kdy se na té tabuli objeví ten boarding, tak už běžte k tomu vašemu gateu. Když se tam objeví boarding, objeví se tam i číslo toho gateu. Na malých letištích to není moc komplikovaný, na velkých letištích to může být trošku komplikovaný. Proto je dobrý třeba už při tom příchodu do té gateové části se trošku v té gateové části zorientovat a zjistit, kde jsou třeba gatey 30 až 50, kde jsou gatey 10 až 20, ať potom víte, kam jít, když se to na té vaší tabuli vlastně objeví. Jakmile se tam to číslo teda objeví, přijdete k tomu číslu toho vašeho gateu a tam už většinou bude sedět třeba relativně dost lidí, co čeká na to stejné letadlo jako vy a bude tam přímo ten vstup už přímo k těm letadlům, u kterého bude většinou stát nějaký personál toho letadla a ve chvíli, kdy bude spuštěný boarding, tak začne tenhle ten personál kontrolovat vlastně vaše pasy a vaše boarding pasy a pokud je všechno v pořádku, tak vás už pustí do letadla. Tady mám zajímavý tip. My tady poslední dobou děláme to, že prostě čekáme, až se ti všichni lidi nahrnou do toho letadla, protože tam se prostě většinou, jakmile se otevře ten boarding, tak se tam většinou nahrne strašně moc lidí, že jo? A všichni prostě stojí a čekají jako na ten boarding. Ale to letadlo prostě neodletí, dokud se tam ten gate nezavře. Takže vy, když jste přímo u toho gateu, tak můžete počkat, než se ta celá fronta těch lidí vlastně jako nalodí. A až teprve, když tam zbývají třeba poslední 3-4 lidi, tak se do té fronty můžete jít zařadit. A nemusíte tak stát třeba půl hodiny ve frontě. Vzhledem k tomu, že každý v letadle má přesně dané místo, tak se ani nemůže stát, že by vám někdo zasedl, takže tam v podstatě vůbec není co řešit. Při boardingu teda ukazujete pouze cestovní pas a boarding pas, a potom už vás čeká pouze cesta do letadla. Do letadel se standardně nastupuje 2 způsoby. První z nich je příjemnější, druhý je méně příjemný. Ten příjemnější způsob je, že přímo z toho gateu vede taková prosklená trubka přímo do dveří toho letadla. To se tam tak jako připojí a vy už přímo z toho gateu nastoupíte do letadla, najdete si svoje místo a tam si sednete. Jednoduchý. Horší to je ale často třeba u levnějších letů, kdy nemáte takovouhle trubku přímo do letadla a musíte vyjít přímo jako ven na letiště. Tam vás většinou nabere třeba autobus a zaveze vás přímo k tomu letadlu, tam vás vysadí a vy nastoupíte přímo po schodečkách do toho letadla nahoru. Ani jeden z těch způsobů není nějak extra špatný, oba dva jsou tak nějak na stejné úrovni, jenom když jdete tím proskleným, tak je to trošku jednodušší a kratší. V moment, kdy jste v letadle, tak už si jenom najdete podle čísla svoje sedadlo, tam se posadíte, nahoru nad hlavy si dáte zavazadla, to je v letadle tak nějak jako povinný. Sednete si a už jenom čekáte na pokyny posádky. Jak probíhá let? Let letadlem není nic složitýho. Tam asi ani moc není co vysvětlovat. Jedna věc, kterou bych vám ale chtěla říct, je, ať si nezapomenete koupit do letadla vodu. What, ale já jsem vodu musela vyhodit, protože jsem si ji nemohla vzít do security checku. Jasně, to je sice pravda, ale potom v té gateové zóně si můžete vždycky vodu koupit. Takže vy sice do security checku nesmíte mít tekutiny v lahvi větší než 100 ml, ale jakmile tím security checkem projdete, tak si potom v té druhé části letiště vlastně už vodu můžete znova koupit a můžete si ji vzít sebou do letadla. Takže to nezapomeňte udělat, protože ne ve všech letadlech si můžete vodu koupit. V drtivé většině letadel si alespoň tu vodu koupit můžete, ale může se stát u těch nízkonákladovek, u těch hodně levných letadel, že tam ani ta voda koupit nepůjde. V některých letadlech, hlavně v těch dálkových, vám dávají i jídlo, buď to si ho můžete zakoupit, anebo u některých to máte dokonce i v rámci letenky, například Qatar Airlines, například Emirates, prostě takový ty fancy aerolinky, které lítají daleko. A ještě mám tady další tip, nezapomeňte si připravit předem, co budete dělat v letadle, protože v letadle není Wi-Fi, pochopitelně, musíte tam mít telefon na letadlový mód a v drtivé většině případů tam prostě fakt není co dělat, takže si třeba vezměte knížku, nebo si nastavujte seriály, nebo si prostě vymyslete, jak si tam zabavíte, obzvláště pokud je to dlouhý let. Další taková drobnost je, že v letadlech jsou pásy, jsou to bezpečnostní pásy, které si vlastně zapnete a musíte je mít zaplé po celou dobu vzletu,
příletu a při turbulencích. Ale všechny tyhle další věci už vám vždycky poví posádka nebo kapitán, takže tam vlastně fakt není vůbec co řešit. Přílet do výsledné destinace. Tohle už je taková jednoduchá část, tam většinou není nic složitého, obzvláště pokud létáte v rámci EU. Jakmile vystoupíte z letadla, tak vás můžou čekat 2 nebo 3 možnosti. Pokud létáte v rámci EU, tak vás čeká buď to pouze vyjít z letiště, a nebo jít si vyzvednout odbavené zavazadlo, pokud nějaké máte, a potom vyjít z letiště. Pokud létáte mimo EU, tak většinou potřebujete jít ještě na imigrační na letišti a ukázat tam víza a pasy, a potom můžete odejít z letiště a nebo si jít vyzvednout zavazadlo, pokud nějaké máte. Co se týče toho imigračního, tak ono to není nic složitého. Většinou buď to následujete šipky, ono vás to na tom letišti ani nikam jinam nepustí, a nebo následujete dav lidí, který prostě taky jde na to imigrační. Na imigračním to můžou být někdy fronty, takže tam někdy můžete strávit i nějaký ten čas, což je prostě nepříjemný. Pokud nemáte odbavené zavazadlo, tak můžete z letiště odejít a let máte za sebou a je vymalováno. Pokud máte odbavené zavazadlo, tak si ještě nezapomeňte to odbavené zavazadlo vyzvednout. To uděláte tak, že budete následovat šipky, které bývají nahoře, které říkají baggage claim, což je vyzvednutí zavazadel. A tyhle ty šipky vás dovedou k takovým velikánským pásům, které neustále jezdí dokola, na které se vlastně všechny ty zavazadla z těch letadel vyklepnou a vy si tam potom jenom stojíte, čekáte na to vaše zavazadlo, jakmile ho zmerčíte, tak si ho jdete vzít. Na některých letištích bývá ten baggage claim malý, že tam je třeba jenom 1 nebo 2 pásy, takže je jednoduchý se tam zorientovat. Ale někde to bývá hodně velký, třeba na Malorce to bylo strašně veliký, bylo tam těch pásů strašně moc, a pokud je tohle ten case, tak potom tam míváte takový tabule, kde máte napsaný, odkud ty letadla přiletěly, takže pak je dobrý dívat se na ty tabule a hledat vlastně to město, ze kterého letíte vy. Pokud jedete z Česka, tak pochopitelně Prahu, že jo. Někdy se může stát, že vám zavazadlo nepřijde, nám se to zatím nestalo, ale pokud se vám tohle stane, tak potom na letišti vyplňujete různé formuláře a je to whole other process, takže do tohohle zabíhat v tomhletom videu nebudu. Každopádně pokud byste chtěli, abych na tohle téma video natočila, tak mi to určitě napište do komentáře. Jakmile si zavazadlo vyzvednete, můžete odejít z letiště, sednout na taxík nebo na autobus a nechat se zavést do vašeho ubytování nebo kamkoliv dál budete chtít. To by bylo k dnešnímu videu všechno. Řekli jsme si, jak přesně to probíhá na letišti, a doufám, že vám to video trošku přiblížilo, jak to vlastně na tom letišti probíhá, a že vám to ukázalo, že to vlastně není tak složitý. Pokud máte nějaké otázky nebo připomínky, napište mi to určitě do komentáře. Nezapomeňte tenhle kanál odebírat a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!